pičo. Ještě se On před kamerou jakože dělá, ale přitom dělá hovno celou dobu. Já už jsou jak ty pičo. Běž tím do piče. Šulin, je ten Mirek. To se ožrali jak tygr. Agresor, vole. Pojď mi do poslední 2. Je šulina ten Mira, že? Tak bude vypadat Eda za 10 let. Čo, vole, tak bude. Bez zubej Kujivu. husák. Pičo, ber to, vole, zvedej to, ty pičo, vole. Se stekáš, dětku. Je v televizi, vole. Dělá důležitý. To je online, vole.